Pokud si zřídíme účet na Google, Gmail, máme přístup k celé řadě aplikací, které jsou zdarma. Ty najdeme v pravém horním rohu internetového okna. Vidíme, že pokud najdeme myší, objeví se nápis aplikace Google a pokud klikneme, vidíme, k jakým všem aplikacím máme přístup. My si společně ukážeme Google Disk, ukážeme si Gmail, vysvětlíme si, jak pracovat s dokumenty, prezentacemi a tabulkami. Trošičku se podíváme i na Google kalendář, překladač. No a dokonce v poslední části našeho kurzu si ukážeme, jak pracovat s YouTube a bonusově Google mapy a Google Earth, neboli Google Země. Díky téhle aplikaci se můžeme podívat do celého světa, můžeme sdílet s přáteli a známými místa, která jsme viděli a navštívili, anebo se naopak můžeme podívat na místa, která bychom chtěli vidět a možná se tam nikdy fyzicky nepodíváme. Díky Google Earth tam ale nahlédnout můžeme. Takže v příštím videu nás už společně čeká procházka Gmailem.